Ticho. Dobrý večer. Vítejte u našeho mimořádného televizního vysílání, kterým vás provedou Ray Korantek a Lucka Borhilová. Začneme první zprávou. Vzhledem k vypjaté situaci v Sýrii se Česká republika rozhodla podpořit vojenské síly NATO a vysílá speciálně vycvičené bojové komando mnichů. My vám přinášíme přenos z jejich výcviku. Jsme velice rádi, že vám můžeme nabídnout přímý přenos přímo z Vatikánu s reakcí papeže na aktuální dění. Na místě je naše reportérka Emma Smetana, s kterou se právě spojíme. Emo, jsi tam? Emo, slyšíme se? Emo? Tak, bohužel se nám nepodařilo navázat spojení. Tak vám alespoň ukážeme papeživu reakci bez komentáře. A doufejme, že to nebude žádný průser. Giovane, portami fuori a... Prego, padre! Další zpráva. Máme pro vás exkluzivní videozáznam pořízený našimi věrnými diváky přímo ze Šumavy, kde probíhá běžkařský výcvik našich budoucích doktorů pod vedením elitního běžce Milana Denka. Extrémně náročné výstupy na Šumavy. A nyní něco.
Jo. Na modrý volné přírodě byla spatřena bílá velryba. A to je vše z hlavní zpravodajské relace. Ve studiu již vítáme našeho sportáka Jarka Pstrouška. Ahoj Lucko, ahoj. Ahoj Jarku. Co máš jako Jardovi se furt darí v NHL. A krom toho máme tu majstrovstva v bulečníku, ale to máš potom. Milí diváci, my vám děkujeme za pozornost, tímto se s vámi loučíme. Příští rok nashledanou. Dobrý večer, vážení posluchači. Vítám vás při dnešních sportovních zprávách. Vítám vás při dnešních sportovních zprávách. Právě v těchto chvílích. Nedaleko od nás. V Hořovicích. Se odehrává mistrovství světa v kulečníku. Se odehrává mistrovství světa v kulečníku. Kde máte a i vašu posádku? Kde máme i naší posádku. A z toho stretnutí a toho setkání vám přinášíme živý vstup. Z posledního šouchu. Tak jak jste to viděli, opět jste byli úspěšní. A je tu další zpráva. Dnes je symbolický den. Teď přesně před 10 rokmi. Kdy přesně před 10 lety. Kateřina Neumannová. Získala zlatou medailu. V běhu na lyžích. Na olympijských hrách. V Turíně v roku 2006. A z těchto pretěků... Vám ponukáme krátkou chutnávku. A poslední čísoký něco hraní vám. Máme ještě prostor podívat se na reakci naší šampionky na toto neskutečné Je to nostalgia, ale sportové zprávy jsou na konci a čeká nás počasí. A uvádzám Davida Zákopčeka, který nám povede, co nás čeká v budoucí týden. Dobrý den, vážení diváci. Já vám přednesu to, co se bude týkat počasí dalším. Začínáme skutečně mrazivě, ale během následujících hodin se bude otevřít. Během dopoledních hodin bude docházet
k náhodným srážkám, které se během postupem času celého dopoledne mohou měnit i ve strážky převážně náhodní řidiči se budou muset soustředit zejména v ranních hodinách, protože po ránu bude mrznout a na našich silnicích se budou tvořit ledové... Vítr bude narážet v nárazech rychlosti až 5 metrů za sekundu. Hodnota rostného budu se boje pohybovat okolo 4 stupňů. Zima bude dopoledne, jo. Ale odpolední hodina se nám oteplí. Od jeho západu dorazí teplá fronta.